Ještě před začátkem videa bych chtěla upozornit, že se FIFU učím, takže pokud se chceš dívat na nějakého profi gamera, jdi se podívat třeba na Patina nebo na Johnnyho. Takže čau, já jsem Eddie a dneska to bude 10. díl ze série From Zero to Hero. No a dneska se podíváme na druhé video z mého Ultimate Teamu, jakoby z toho hraní, čistého hraní. No a dneska vám ukážu svoji posilu, která zatím v mém dresu hraje fakt skvěle. Já jsem nemohl introdukovat útočníka. Nejdřív jsem měl Kinga, hovno hrál, pak jsem měl Zahu, nic. Jesusa jsem měl, nic. Pak jsem koupil Lukakua, nic. Informal Arnautoviče, nic. No a nakonec jsem přivedl tohoto hráče, který mi fungoval na super sampově úplně neskutečně, ale já jsem ho přivedl v třetím informu. Je to hráče 300 000 a vy už asi víte možná o koho jde. Hraje na 7 chem a je z West Hamu, takže myslím, že využijete, že se jedná o Filipe Andersona. Před každým videem bych rád zrekapituloval nějaký ty statistiky těch hráčů, takže z mého klubu už odešel Mkhitaryan se skvělýma statistikama, 59 zápasů, 29 gólů a 24 asistencí. To je víc než jakoby bot na zápas, což u mě nikdo nemá, jakože on byl fakt skvělý, ale v poslední době už ztrácel, on to nahrál ze začátku, pak už tam nemohl. Nicméně jsem přivedl Firmina, který je takový slušný, se podíváme, 22 zápasů, 7 gólů, 8 asistencí, to je necelý bot na zápas, nebo dejme tomu, že tak 0,7 bodu na zápas, což není vůbec špatný, na to, že ho vždycky sabiju v půlce. Mimochodem do hry sabiju v půlce, když prohrávám juniora, většinou za Mahreze nebo za Firmina, podle toho, kdo v tom zápase nahraje líp. Pak tady je Mahrez, ten má dobrý statistiky, 50 zápasů, 21 gólů, 9 asistencí, to je 30 bodů dohromady. Já si myslím, že tohle jsou dobrý statistiky, pro vás to možná dobrý statistiky nejsou, ale pro mě, jakože já hraju týmově, já to nehraju na žádného hráče. Nemůžu ty góly dávat každý, že jo, to by pak by měl každý gól na zápas, to by to vypadalo dost blbě. Pak je tady Anderson, ten má u mě skvělý statistiky, 6 zápasů, 5 gólů, 1 asistence. To je mňaminka, ten si prostě naběhne, trefí to, čau. Učím se time finishy a moc mi to nejde, já to vždycky zmáčknu. V tu chvíli se tady míče u té nohy, co kopne. A vždycky je to pozdě, tak mi řekni, kdy je ideální čas na to zmáčknout podruhý, protože já to fakt nechápu, takže pokud mi poradíte, budu za to moc rád. Sadio Mané, 51 zápasů, 17 gólů, 8 asistencí, to je nějakých 25 bodů, ono se to nezdá, ale on možná do té doby přišel Anderson, byl nejlepším hráčem, jakož on je fakt pohybově neskutečný, dribbling má skvělý, rychlost. Ale zase Mahrez je taky dobrý, jako těžko říct, Mahrez má trochu lepší statistiky, na druhou stranu Mané dává dost takových důležitých a pěkných gólů. A dalším hráčem, kterýho tady máme, je Fabinho, ten má 25 zápasů, 2 góly, 5 asistencí. Je docela dobrý, ale už slyším na toho Dukuryho až rozstavím a toho dám, nejspíš na toho Freda. Jelikož má i dobrý shooting, mě překvapuje, že on má všechno dobrý, kromě rychlosti, ten Dukure. Fred má velice dobrý statistiky, na to, že to je CDM-ko u mě, má defenzivní taktiky, 69 zápasů, 10 gólů, 16 asistencí. To je možná hráč, který má u mě nejvíc zápasů, když se na tak podívám. Asi jo, to vypadá. Pravý obránce Valencia, nepotřebuji představovat, ale má nějakou asistenci, má jednu asistenci. Van Dijk, 6 zápasů, 1 gól, ten dal teď, toho jsem koupil Van Dijka za 133 tisíc, doufám, že bude dobrý, zatím působí dobře, teď dal jednoho góla, prohrál jsem 4-5. Týpek měl pěstil na bránu 5 gólů. Arnautovič informu dal 5 gólů, teda 4 góly. Já jsem v nastavení v 91 jsem vyrovnal na 4-4 a týpek z kickoffu dal na 5-4. On prostě dal 3 góly z kickoffu, já jsem vždycky dal gól a on rovnou z kickoffu s tím Arnautovičem dal gól. Ale ten Van Dijk je dobrý, pak tady je Valencia, tam už jsem byl. Sanchez, 49 zápasů, 1 gól, žádná asistence, pohodě hráč. Kolašinac má sice 49 zápasů, ale kdybych toho bývalýho neposouval do challenge, tak by měl nejvíc zápasů. Takhle má 49, jeden gól, žádná jedna asistence. No a Forster, to není důkaz o statistiky, on chytá dobře, ale pak má zápasy, kdy nechytá nic. Kdybych chtěl někoho vylepšit, tak by to byl asi ten levý obránce, Kolašinac bych chtěl přivést nějaký lepší formě, že on bohužel nemá IFK. Mně se na něm líbí ta síla, on má fakt 87 sílu, to žádný levý obránce z Premier League nemá, což je právě ono. No a ještě bych jenom, jak jste tady viděli tu statistiku, že mám 6 zápasů, 5 gólů, tak jako by je to 5 zápasů, protože v jednom zápase jsem s ním dostal redku, jak můžete vidět tady dole. Za to, že já jsem měl míč, ten míč mi utekl od nohy, já jsem chtěl nacentrovat, ten týpek mu sebral míč, já jsem ho sjel zezadu, dal mi redku, čau. To mě docela naštvalo. A pak ještě druhý zápas, to je, když dal on gol v prvním zápase na 1-0 v 37. minutě, myslím, že já jsem hodně fotku, jestli ještě mám, a pak to si úplně to, takže to byla taky jako půlka zápasu, takže dejme tomu, že má 5 zápasů, 5 gólů a 1 asistence. A všechno to je v onlinech, s tady tím týmem hraju jenom online, Squad Battles hraju se svým Squad Battles týmem. No a my už se teď podíváme na zápas.
Takže právě nám to vyhrálo soupeře, no to snad není možný. Vy mi teďko nebudete, už vidím ty vaše komentáře, se vymluvá, že hraješ proti ikonám, pak potkáš takový tým, úplně to vidím. Každopádně jsem třikrát řadě prohrál, takže mi to asi našlo soupeře, který na tom bude podobně jako já, protože jsem postoupil do páté divize a tam jsem třikrát prohrál. Tam prostě potkávám ty silný týmy. Tak třeba tentokrát budu mít štěstí, že vyhraju nad tímto soupeřem, doufám, že jo, že vám ukážu, že opravdu to hrát umím. Jdem na to. Soupeř proniká středem hřiště výborně, Fabinho. A tady to si pohlídáme. Fred. Výborná práce tady, Filipe Anderson. Sekneme míč, ale dnes se nepojde to pod sebe. To jsem udělal špatně, to byla moje chyba tohle. Teď Anderson nějak zablbnul, ale nevadí. Máme furt míč na své noze. Dobrý pas a tady je Mahrez. Tady je Mahrez. Sekanda Mahreze, narážečka. Ježiš, to jsem nechtěl tomuhle. Pojď Fabinho. Střela umístěná, ne, tak tady ta střela nebyla vůbec dobrá, bohužel. Vazujeme. Výborně. A pojď. Mahrez. Výborně, pojď naběhni si. A takhle. A Mahrezovi nikdo nejde, tak pojďme. Zatáhneme to do středu. Tak, pod sebe. Fred. Narává. Tady už je Firmino. Ježišmarja, jsem blbej. Tohle měl být jednoznačně gól. Máme ještě rohový kop. Pojďme. Tady může být Fabinho, anebo taky brankář. Super, dobře vyběhl s brankářem. A tady by měl být náš hráč, není tady bohužel. Ty vole, soupeřovi to vyšlo úplně přesně jak chtěl, ale výborný Van Dijk. Super si dává s rozehrávkou na čas, nakonec rozehrává. Máme teďko, bohužel pro soupeře to nevyšlo a my budeme mít pod kobot brány. Fabinho dává doleva a pojďme, let's go, musíme mu dát gola, s takovýmhle týmu musíme dát fakt gola co nejdřív, aby jsme měli jistotu nějakou, aspoň tu rezervu. Výborná práce, kombinace, tady je Fred, je to gól. Dáme si děťátko, to už jsem si dlouho nedával jako oslavu. Každopádně Fred tady ukazuje, že on fakt ten gól umí dát a dává důležitý gól na 1-0 pro nás. Dobrá kombinační hra na našem straně. Výborná práce vykoná u Maného, Mané dává pod sebe. To je obrovská příležitost, Fabinho! A trefuje se i Fabinho. Tak to se nestává moc, aby se trefili oba dva defenzivní záložníci. Fabinho se trefuje možná myslím po třetí nebo po druhé, ale ještě je to měl na pravačku, jakož levačkou by to fakt nedal, to vím. Levačka má dvě hvězdy, to je fakt slabý. To je na tom ta slabina na tom hráči. Prostě jakmile dostane míč na levačku, tak i ta nahrávka je pro ně problém docela. Skoro, že neexistuje nějaký chemstyle na weak foot, to by bylo taky hodně dobrý u něj, že bychom mu dal na weak foot chemstyle a zkusíme dát, já jsem chtěl dát tamhle Filipovi, ale bohužel to neprošlo. Anderson prochází Andersonu míče, zkusíme to s ním i projít sami. Výborně Anderson, ty krávo, dobrý save. A super vstupuje hru, ne, nedávej rejčky, kámo. Prosím, jak to nerejčkvituje. Když, nebo takhle, já bych tu výhru samozřejmě chtěl, ale na druhou stranu bych si rád dal aspoň nějakýho gola ještě. I když jako výhra se bodne tak jako tak, i když si nejlepší statistiky hráčů, tak prostě bych rád vyhrál. Je to 7. divize a i když prohrou tenhle zápas, tak zase teda 5. divize a když to prohrou, tak zase spadnu do té 6. Takže ta výhra by se hodila, ale rád bych ten zápas dohrál a soupeř jenom vstoupuje hru a do hry pošle nějakou posilu. Ano, je to dvojí střídání, já si počkám a podívám se, koho poslal do hry. Jo, na hostování toho Maxima poslal ještě někoho. Incině. Proč ne? Proč mu nehraje Incině v základu, když hraje v sérii A, vole? Dobrý roh! Ty vole, škoda! Ale opět jsme měli šanci a soupeři se tím vůbec nedaří naštěstí pro nás. Kromě té jedné šance, kterou měl tam. Nebo on měl víc šancí, ale jednu měl z druhu a ta byla dosla vážná. Pojď, Filip Anderson zkusí! Filipe Anderson, tyč! Výborný zákrok soupeře a brankáře, tak teďko jsme bohužel pro nás opět trefili tyč. Bohužel. Výborný zákrok, čistý zákrok a pojď. A tady máme úplně volného Mahreze, který sekne a umístí míč na zadní tyč. 3-0. Hej, jako to není možné, já vždycky, když nahrávám video, tak se mi daří jak svině. Třetí gol ve 41. minutě. Očekávám, že soupeř dá rage o poločase, ale uvidím. Třeba ne. Každopádně teďko jsem se s ním pohrál, jak s malým klukem, to se mi moc líbilo. Každopádně my zatím střílet nic nebudeme. Asi necháme všechno, jak je, jelikož všichni hrajou tak, jak mají. Ten Anderson by byl rád, kdyby si dal dneska gólíka, aby si trošku vylepšil statistiky. Uvidíme, jak se nám to bude dařit. Zatím vedeme jednoznačně 3-0.
Já jsem blbej, tak to byla dobrá příležitost, já jsem to ani nestihl komentovat, jelikož prostě jsem se snažil dát toho góla. Možná jsem s tím Andersonem měl ještě něco jiného udělat, já jsem to chtěl zkusit jenom nastřelit, jako zkusit štěstí prostě na tohle stavu. A pojď, Andersone, naběhni si tam, to byl špatný pás od Maného teďko. Ale my si to můžeme dovolit tohleto, protože vedeme o 3 góly a super, zatím si nejpracoval téměř nic úplně vážného. Ale musíme jako vyhrát tento souboj. Výborně, Van Dijk to neodebral, nám se to odebral, jak jsem říkal, výborně, ale bohužel, výborně, Forster. Ale nerad bych byl, kdybychom hned jako inkasovali, byla by to škoda. A máme tady úplně volno, takže si můžeme dovolit i takovýto pas. Výborně, Anderson, míč je faulován. Penalta. Kopneme to s Andersonem, kopneme to s Andersonem. Byť on ty penalty nemá dobrý, tak bych byl rád, kdyby si dneska toho golíka dal. Filip Anderson dává gól a je to 4-0. Dáme si nějakou náhodnou slavu, třeba tohle, nevím co to je výskok, to dělá Benzema, ne? Možná to dělá i někdo jiný, ale myslím, že tohle slavu dělá Benzema, ale určitě i někdo jiný, možná Ben Yedder. Když si nejsem jistý, každopádně vedeme 4-0 a takto nečekaný průběh zápasu, takhle, jakoby, ne nečekaný, to jsem řekl špatně. Takovýhle průběh zápasu jsem fakt neočekával. Já potom se třikrát prohraju, tak vedu 4-0 na jednu a ono to dokazuje to, že já v těch zápasech mám spíš smůlu, jakože já prostě hraju mnohem líp, ale prostě bohužel, že tam nevychází to co potřebuji, mi vycházelo a z toho se pak blbě něco dělá, že když... No, nevadí, ať se vezme out. No. Zákrok výborně, Kolašina si suprově poradil, no a máme stále umíče Kolašina, vidíte, to ta výhoda, vole, on to prostě celý ustojí, pak dá takhle Manému a Mané uteče, ty vole. Mané dá pod sebe. Proč to dával do záru, ty vole? Kdybychom dali tu přidávku do záru, tak jsme mohli už dávno mít další gólík, nebo aspoň příležitost k tomu gólu, ale bohužel. Anderson, sekneme. Ježíš, teďko to vůbec nevyšlo, jsem to defil hodně blbě. Teď se mi to nepovedlo. Vůbec fakt dneska neví moc. Překvapuje mě to, že je v pátý divizi s takovým výkonem. Zkusíme to dát takhle pod sebe. Anderson dává pod sebe. Tady je ještě Mahrez. Mahrez, 5-0. Super stopuje hru. A jestli dá v 76. minutě rejšklid, tak je fakt blbej, protože to už pro něj fakt nemá cenu. Tak týpek může dát za stavu 3-0 rejšklid, ale dá ho až za stavu 5-0. Každopádně toto je nejlepší ukázka toho, že prostě když proti něj potkám slabšího soupeře, tak to je úplně jednoduchý. Jakmile potkám toho lepšího, tak prostě, nebo takhle, tak je štěstí většinou při něm. Teď bylo štěstí jednoznačně při něm, co mě překvapuje teda. Ale vidíte, přidalo nám to docela málo bodů, jsem čekal víc teda, ale tady nám to přidá 950 bodů, což se hodně hodí. Vidíte, že jsem v úrovni 2 zatím, rád bych tu úroveň 2 udržel, jakož přes týden zase vůbec rád nebudu. A tady jsme to vidět teda všechno, co se děje, ve skorbě to jsem zatím gold 2 a to ani tak zase moc nehraju, takže to hraju jenom kvůli kondici. Mám 122 tisíc, přemýšlel jsem nad tím Frankie de Jongem, ale asi ho stavět nebudu. Blbá liga přece jenom, takže to asi stavět nebudu. A to by bylo asi pro dnešní video všechno, já se s vámi loučím. Užijte si zbytek dne a u dalšího videa, čau.